Dobré dopoledne. Chtěli bychom vás přivítat u prvních zpráv, které si pro vás připravilo seskupení dobrovolných reportérů Gymnázia Příbram. Tak také jsme vás vítali u našich prvních zpráv přesně před rokem. Dnes vás zdravíme už u 12. zpravodajství. Podíváme se na rekapitulaci právě končícího školního roku, ale zároveň shrneme události měsíce června a podíváme se i do blízké budoucnosti. Června 2005. Pro mnohé z vás není toto datum ničím zajímavým, možná jen doplním, že se jednalo o poslední školní den. V krátké historii naší televize však tento den sehrál asi nejdůležitější roli. Vysílali jsme naše první školní televizní zpravodajství. Právě v těchto místech jsme pro vás připravovali zpravodajský přehled za uplynulý půl rok. A jen doplním, že se nacházíme v učebně číslo 13. Celé září jsme shromažďovali informace pro další vydání zpráv. Mimo jiné jsme také usilovně pracovali na podobě našeho nového studia, které jsme zřídili ve starém atomovém krytu pod naší školou. Původní šedivé pozadí jsme nahradili modrou plachtou, která nám umožňuje takzvané klíčování. Jedná se o proces, kdy je v obraze nahrazena modrá barva grafikou nebo videem. Pro moderátory z toho vyplývá, že nesmějí mít na sobě žádné modré oblečení. V říjnu jsme se setkali na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka s prezidentem republiky Václavem Klausem. Dovolím si tvrdit, že se zatím jednalo o nejvzácnější rozhovor, ale zároveň také o nejkratší. Však posuďte sami. A co byste zkázal gymnázium Příbram? I tak to ale pro nás byl zajímavý zážitek a mimořádná příležitost oslavit hlavu státu. Na listopadovém dnu otevřených dveří a následně i několik dní poté měli studenti i ostatní návštěvníci školy možnost slédnout 30-minutový dokument o naší škole s názvem Kdo je gymnázium. Práce na natáčení, které nám zabralo téměř 2 měsíce, byla náležitě oceněna. DVDčka nebo VHS kazety s tímto dokumentem slouží vedení školy jako prezentace gymnázia a od září si je budete moci koupit i vy. Na tomto místě spatřilo světlo světa první z nápadů paní ředitelky vánoční koncert v podání pedagogů. Vánoční koledy jste mohli nejen slyšet, ale také vidět. A to vše díky přímému přenosu, který jsme pro vás připravili. Začátek nového roku 2006 byl ve znamení potopy. Horní dvě patra budovy gymnázia byla zaplavena vodou z prasklé hadičky na panských toaletách. Členové redakce se sotva vrátili z vánočních prázdnin a hned na ně čekal nelehký úkol. Vyrobit mimořádné zpravodajství. Během jediného dne se nám podařilo zajistit rozhovor se statikem a paní ředitelkou a také natočit vstupy ze studia. Leden se stal dalším významným mezníkem. Naše školní zpravodajství poprvé odvysílala také regionální televize Fonka. Únor je tradičním plesovým měsícem a naše televize nechyběla ani na jednom ze dvou maturitních plesů gymnázia. Natočili jsme pro vás také 2 maturitní klipy. Naší redakci oslovila 4. A s prosbou o vytvoření netradičního klipu. Zde v příbramském akvaparku nás čekal nelehký úkol. Většina záběrů se za použití voděodolného krytu totiž natáčela pod vodou. Výsledek překonal naše očekávání a bublinkový přechod dodal celému dílu onu pomyslnou třešničku na dortu. Oktáva A si zvolila jako námět svého medailonku známou píseň Co se dařit má. Jejich potřebám pohodlně vystačila školní tělocvična a dokázali, že udělat si legraci sami za sebe se vždy cení. Celý maturitní ples, včetně klipu, vyšel na tomto DVD. V březnu se toho událo tolik a tak jsme litovali, že zprávy nejsou nafukovací. Sportovní hala Vavex také není nafukovací, ale pohodlně se do ní vešla celá naše škola. Studenti zde obdivovali pozoruhodné výkony svých spolužáků, které předváděli v rámci sportovní akademie. Záběry pořízené týmem našich kameramanů vyšly na tomto DVD a VHS kazetách. Proto se i dnes mohou studenti pobavit u skvělého vystoupení Pink Ladies Team. A když už jsem začal mluvit o ženách, nesmím vynechat ani reportáž ze semifinále Miss České republiky, kterou jsme vám přinesli v březnu. Letos v březnu se náš Comenius tým podíval do partnerské školy v německém Aurichu. Ani my jsme u toho nechyběli. V březnu jsme odvysílali reportáž z nejvýše položeného místa v České republice Sněžky. Až na její vrchol jsme s kamerou doprovodili studenty během lyžařského výcviku. Počátkem května jste určitě zjistili, že se v menu na stránkách naší školy objevila nová položka GymTV. Odkaz vás zavede na provizorní webové stránky, které přejdou během letních prázdnin do plného provozu. Od září si zde budete moci také přehrát naše zprávy. Za vývoj stránek děkujeme společnosti Internet PB.
S blížícím se koncem školního roku přibývá možností, jak si oživit stereotypní studium. Jednou z nich je i sportovní kurz pro třetí ročníky a septimu. Opět ani zde nechyběla naše všude přítomná kamera. Jedním z posledních představení Příbramského divadla, předtím než začala rekonstrukce, byla hra divadelního souboru Na špagátku, který působí na naší škole. Hra s názvem Ach ta škola, a nechodil tam každý, a kdo říká, že ne, ten tam chodí dodnes. Herci sklízeli úspěch jak od veřejnosti, tak i od svých spolužáků. Když jsem dostala za úkol připravit tuto krátkou reportáž o posledním zvonění, první, co mě napadlo, bylo, že rozhodně nechci být znova politá a dopadnout jako můj kolega Lukáš, kterého neuchránila ani kamera. No jo, no, máme to někdy pořádně těžké, co? Po krátkém nahlédnutí do minulosti vám mohu, a to i bez věštecké koule, prozradit, co připravujeme na příští školní rok. Původně jsme plánovali, že vám právě dnes představíme nové znělky spolu s novou grafikou. Jejich výroba se ale protáhla, a tak se na ně můžete těšit až v září. Změnám podlehl také název a logo televize. Združení dobrovolných reportérů Gymnázia Příbram, tak jsme se dříve jmenovali, se mění na Gym TV. Další reportáž, kterou jsme pro vás připravili, byla natočena o jednom ze začínajících projektů na naší škole. Šlo o první ročník výměny, která by měla pokračovat i v následujících letech. Třída Kvarta zastupovala jedno z hlavních hornických měst, Příbram, ve spolupráci s dalšími městy, Jihlavou a Kutnou Horou. Tak pojďme nakrátko nahlédnout do drsného života hornického. Ve dnech od 5. do 9. června jsme se účastnili takzvaného zeměpisně dějepisného kurzu. Nešlo však o týden strávený v přírodě, ale o týden plný informací o jednom z hornických měst. Dle skupin se jednalo o Kutnou Horu a o Jihlavu. Ani naše třída nezůstala bez duše, byla plná studentů ze zmíněných měst. Když jsme konečně po 2 hodinách nepozorovali svět jen spoza oken mikrobusu, pohled, který se nám naskytl na jihlavské gymnázium, kam jsme měli docházet, nás moc nepotěšil, škola jako každá jiná. O něco později nás už ale čekala prezentace studentů o městech, z kterých jsme přijeli. Jihlavští žáci měli vše dovedeno k dokonalosti. Nechyběly kostýmy, proslovy, vlajka, zkrátka nic. V úterý jsme se zavrtali pár metrů pod povrch zemský. Přesněji řečeno do jihlavských katakomb. Bohužel, pro uchování tajemství tohoto labyrintu chodeb jsme nemohli pořídit žádné záběry. Po prolétnutí podzemními uličkami jsme si vydechli opět v lavicích. Čekaly nás 2 dlouhé hodiny výuky. V první hodině v chemii jsme si vypracovali přidělené úkoly a zakončili vše tak, jak se má. Sice jsme nevyhodili školu do vzduchu, ale pořádnou ránu to vydalo. Odpoledne už tak zábavné nebylo. V muzeu nám úsměv na rtech skřičovatěl. Tenhle šutr byl nalezen tady, tenhle tady. Vodní kolo bez vodního pohonu, štola velká tak akorát pro trpaslíky. Informacemi jsme jen hýřili. Na čerstvém vzduchu jsme se poté procházeli historickou Jihlavou několik hodin. Následující den nás čekala exkurze do skláren. Zhlédli jsme práci zaměstnanců a kdo chtěl, mohl je na chvíli vyměnit. O den později jsme se zašli podívat do nedaleké zoo. Nadšení jsme se rozběhli po celé zahradě. Ti nejrychlejší tedy objevili dětský koutek velmi brzo a už je odsud nikdo nedostal. Nakonec jsme tam došli všichni, nikdo dříve, nikdo později. V pátek náš výměnný pobyt končil. Jediné, co nás ještě čekalo, bylo poděkování za program, který pro nás připravili učitelé i žáci, vyhlášení vědomostní soutěže, která se týkala informací nabraných jak zde, tak i doma, a nakonec rozloučení. Ještě než jsme se rozešli na zpáteční cestu za svými domovy, zeptali jsme se zúčastněných na několik otázek. Kdo přišel s první myšlenkou a jak se vám líbí její plnění? Tak s nápadem přišli kolegové z Kutné Hory a sešli jsme se tady u nás ve škole s paní ředitelkou z Příbramy, s panem ředitelem z Kutné Hory a my tady v Jihlavě a řešili jsme, jakým způsobem to všecko uděláme. No, plnění, takový patný slovo, ale líbí se mi, jako co se tady všechno děje, kde jste všude byli a jako, mně se to líbí. A chtěla byste se to někdy s těmi studenty vyměnit? Určitě bych se ráda podívala do Kutné Hory, i když Kutnou Horu znám, tam jezdíme na exkurzi. Velice ráda bych se podívala do Příbramy, protože Příbram neznám, ale jak jsem nad tím přemýšlela, protože tady ta organizace projektu
na domácí scéně je hodně náročná, tak si myslím, že v nejbližších letech nebo v příštím školním roce to ještě asi nepůjde, ale třeba za pár let by to už bylo možné, že by tady někdo už zase zaskočil a tu organizaci vzal na sebe. Ale určitě, jako a doufám, že se mi to podaří, že se do partnerských měst podívat. Jak hodnotíš tento pobyt? Mně se moc líbil program, který pro nás připravili. Byl hodně pestrý a líbilo se mi hlavně, že jsme netrávili tolik času ve škole, ale podívali jsme se i do skláren. Ale tím, že jsme toho hodně prochodili, tak to bylo hodně unavující a neměli jsme tolik času na odpočinek. No tak tenhle pobyt hodnotím pozitivně až na ten program, který nebyl příliš zajímavý a byl docela dost nabitý. A ty? Tak mně se tam líbilo, jenom mi přišlo, že bychom mohli mít víc osobního volna a trošku víc sportovního vyžití. Vraťme se ještě na chvilku do května, kdy se někteří naši studenti, převážně z 2. B, vypravili do Prahy na videokonferenci projektu Deliberating in the Democracy. Studenti zapojení do tohoto projektu spolupracují se školou v Chicagu. Na podrobnosti jsme se zeptali Tondy Janáka. Co se ti zdálo z těch názorů Američanů nejkontroverznější? Nejkontroverznější, no, že souhlasí s jakoukoliv válkou, která je vedena proti jakémukoliv teroru, kdy vlastně souhlasí s válkou i proti Iráku, proti islámu někteří. A další myšlenka byla, že si myslí, že je správné, že v 16 se může člověk oženit nebo vdát a v 18 může umřít ve válce, ale až od 21 může pít. No, tak. A teď taková otázka, jestli ti to dalo něco do života? No rozhodně. Poznal jsem, jak Američané myslí, někteří se mi zdají opravdu inteligentní a chytří. A jiní mi zase přišli spíš takový kontroverzní a velice agresivní, co se týče těch jejich názorů. Poznal jsem, jak mluví. Angličtina tam hrála hlavní roli vlastně. Když člověk neuměl komunikovat, tak byl nahraný, jak se říká. No a to je tak všechno. Děkuji, že tradičně se v červnu rozjela série školních výletů a zájezdů do zahraničí. Oba výjezdy v jeden spojila 2. B, když na školní výlet vyrazila do Itálie. Mezi ryze poznávací zájezdy pak patřily ty do Velké Británie, jehož účastníci si prohlédli Londýn, střední a jižní Anglii a rovněž i Wales. Ještě předtím se však řada studentů vypravila do Francie. Účastníci poznávacího zájezdu do Francie, který se konal ve dnech 5. až 10. června, zamířili především do jižní části země galského kohouta do Provence. Jedním z vrcholů zájezdu byla bez pochyby prohlídka papežského paláce v Avignonu a slavného místního mostu. Nezapomenutelným zážitkem se stala i jízda nad Verdunským kaňonem, jehož příkré srázy i překrásné scenérie uchvátily nejednoho návštěvníka. Podobně atraktivním místem byl i starý římský akvadukt Pont du Gard. Studenti i pedagogický doprovod paní profesorky Výborná a Říhová během zájezdu bydleli převážně v bungalovech, kde si sami vařili. Součástí zájezdu byla i návštěva Azurového pobřeží a Monackého knížectví, kde studenti obdivovali luxusní automobily na ulicích i luxusní toalety v kasínu, ale především knížecí palác a expozici Oceanografického muzea. Okolo 9. hodiny večerní jsme vyrazili spolu s profesory Heřmanem a Rotem na cestu do slunné Itálie. Po příjezdu jsme se ubytovali v prostorném apartmánu Venecia, od kterého bylo jen pár kroků k rozlehlé písečné pláži. Program nám zpestřili jak malé výlety po okolí, tak i celodenní výlet do Benátek, takzvaného města Gondol. Při pobytu jsme měli možnost navštívit největší akvapark v Itálii, zahrát si plážový volejbal, vychutnat večerní procházky ulicemi, či jen tak ležet na pláži a slunit se. Odjezd z vydařeného výletu byl těžký, avšak musíme tam všichni. Jedna z akcí, která se bude konat na naší škole příští školní rok, se jmenuje Setkání školních televizí z České republiky pod záštitou České televize. Celá událost vznikla na námět naší paní ředitelky s tím, že skupina, která zprostředkuje chod akce, je kroužek publicistiky. Termín konání byl po dohodě s ředitelstvím školy stanoven na víkend 13. a 14. října příštího školního roku. Celé zařizování dá hodně práce a proto si myslím, že to bude stát za to. Bližší informace o tomto projektu se dozvíte v následujícím rozhovoru. Lukáši, už se ví průběžný program této akce?
Také jen doplním, že název celé akce je Jak se dělá televize a podtitul je Setkání školních televizí z celé České republiky. A k tomu programu ti řeknu, že v pátek se tady budou prezentovat jednotlivé školní televize, těch jsme našli po republice asi 5, a v sobotu a popřípadě v neděli se pak mohou případní návštěvníci těšit na slavné osobnosti a také budou tam vlastně dvě oblasti, a to jsou mediálně známé tváře a televizní technika. A bylo těžké tyto osobnosti přilákat na tuto školu? No tak zpočátku se mi to zdálo jako neuskutečnitelné, ale s pomocí České televize šlo všechno jako po másle, takže máme asi přislíbenou účast 25 slavných osobností. A bude tato akce otevřena pro širokou veřejnost? Tato akce bude otevřena jak pro studenty gymnázia, tak pro širokou veřejnost. Naši diváci se na ní mohou těšit a my jim dáme vědět prostřednictvím našeho vysílání. A obyvatelé Příbrami a okolí, ty se o tom dozví z novin a pak z mediální kampaně, kterou pro nás dělá jedna nejmenovaná příbramská společnost. Jistě jste si někteří z vás všimli nezvyklých osob na naší škole. Ano, jedná se o praváře, kteří budovu navštěvují v souvislosti s rekonstrukcí naší školy. Kdy se této akce dočkáme? A zda vůbec. A jak to bude probíhat? V rozhovoru s panem zástupcem Hrubým se nyní dozvíte podrobnosti. Ta připravuje projektovou dokumentaci tady té vestavby půdní. Pan inženýr Kramoliš, který to má na starosti, se zabývá tedy tím, kde by byly jednotlivé učebny, jak to tady bude se stoupačkami, jaká bude tedy, jak bude rozvod elektrické energie, jak to bude s teplem a podobně. Zrovna dneska očekáváme tady návštěvu z Kovoprojekty z Brna, kde už nám přivezou takový, měli by přivést takový návrh předběžný toho, jak by to asi mělo být dispozičně řešeno. Je tady samozřejmě několik takových úkolů, které musíme plnit. Jednak chceme navýšit počet učeben, chceme rozšířit o některé odborné učebny, chceme přidat i nějaké multimediální učebny, takže zase ta škola není nafukovací, tak bude se muset hledat nějaký kompromis, jak to udělat tedy, aby učebny přibyly, aby to nebylo se na úkor tedy nějaké tlačenice jich na chodby a podobně, takže to ještě problém řešit. Nebyl by to pravý odchod ze školního roku, kdybychom nenaštívili naší paní ředitelku s pár otázkami ohledně jejího působení na této škole. Když se na začátku školního roku Lukáš s paní ředitelkou sešli, hovořili o mnoha plánech. Jak je paní ředitelka se svým prvním rokem ve funkci spokojená? Takže já bych začal hned netradiční otázkou, jak se máte? Tak mám se krásně, protože sluníčko svítí, prázdniny se blíží, mě samozřejmě dovolená, takže všechno OK. A nyní už přejdeme k samotnému rozhovoru. Jak byste zhodnotila první působení na této škole? Tak mně vlastně se blíží rok ve funkci v srpnu. Myslím si, že škola šlape tak, jak má být. Studenti musím jen chválit. Je s nimi velmi dobrá spolupráce a hlavně se mi líbí jedna základní věc, že jakmile je o něco požádám a nebo jim věc vysvětlím, tak jsou velmi ochotní a velmi promptně reagují, což je na málo kterých školách a tohle si pochvaluji. A myslím si, že škola má dobrý zvuk a že i teď na setkání rodičů s prvními, kteří k nám přijdou, jejich potomci do prvních ročníků, tak jsme slyšeli samé kladné ohlasy, proč vlastně sem děti dávají, takže nás to velmi těší. A nezměnil se váš názor na školu za rok vašeho působení zde? No, nezměnil a myslím si, že jsem dokonce i příjemně překvapená. Čekala jsem, že to bude horší. My jsme si všimli plno změn, které jste tady zavedla. Jednou z nich bylo i slavné vystoupení Pink Ladies Team. Čí to byl vlastně nápad? Tak byl to nápad našich tělocvikářek a během září a října se začalo zjišťovat, že nejoblíbenější barvou na gymnáziu je růžová, protože růžová je i oblíbená v ředitelně. Takže z toho vlastně vznikl tenhle nápad a dostali jsme takovéhle přízvisko. Co vás vlastně přivedlo na myšlenku využívat školního rozhlasu pro informování studentů? Tak mojí prioritou bylo nejen sedět v ředitelně a tam se uzavírat, ale maximálně komunikovat se studenty. A teď mě i mile překvapila jedna skutečnost, protože jsme na pro maturitní ročníky připravili dotazníky, které jsme již vyhodnotili a tam se také ptáme obou oktáv, oktávy A a B a čtvrté A a B, jak vidí teda komunikační systém ve škole a ten školní rozhlas tam skončil na velmi předních místech, takže studenti si to docela chválí.
A myslím si, že ta škola je hodně velká a je to jeden ze vlastně zdrojů, jak studenty informovat o některých akcích na škole. Samozřejmě nemůže vyčerpat úplně všechno, protože ty zprávy byly dlouhé, ale docela mě těší, že se setkávají spíše s pozitivním ohlasem, takže myslím, že další rok v nich budeme pokračovat. Slyšela jsem i názor, že bychom měli změnit páteční termín na jiný termín, takže příští rok uvidíme. Kdybyste mohla váš první rok shrnout jedním slovem, našla by se takové slovo? Velmi dobrý. Dobře, takže já vám děkuji za rozhovor a přeju mnoho dalších úspěšných let. Takže já všem přeji krásné prázdniny, odpočinkové, plné sluníčka, všichni načerpají nové síly a velmi mě bude těšit, když na konci srpna se budete těšit na své spolužáky, kamarády, ale i učitele. Stejně jako každý měsíc tu máme anketu. I ta je však dnes moje jako netradiční. Pro toto mimořádné vysílání jsme zvolili následující otázku. Co se vám líbí na našem vysílání a co byste naopak změnili? Jako vždy jsme se ptali studentů i pedagogů. Líbí se mi, že vysíláte každý měsíc a líbí se mi většinou ty reportáže, které tam jsou a rozhovory s různými učitelema naší školy a na závěr vždycky rozhovor s paní ředitelkou. No, tak já si myslím, že jsou celkem slušný. Některé věci možná, že by se vám dali i vytknout, ale nevím, zrovna cítit, který teďkon, ale jinak informujete většinou o tom, co žáky zajímá a myslím, že je to celkem v pohodě, víceméně. A jak se ti líbí anketa? No, anketa, no, zrovna, kdybych tady nebyla já, tak je to docela dobrý, ale... Dobrý. Takže líbí se mi prakticky všechno a jediné, co se mi nelíbí, je to, že tam ještě jsou zatím naše skeče. Ale tam se tam budou září, až je natočíme. A co bys tam do nich dal? Budou velmi vtipné skeče, děláme to já a Tonda Janák, čili vtipnost je zaručená. Tak nelíbilo se mi to, že tady nebyl vlastně ukázaný náš maturitní ples, byl ukázán jenom maturitní ples Okta a líbí se mi vlastně, že tady ukazujete úplně všechno. Mimo vás. Mimo nás to vlastně. Mně se líbí všechno, nemám slov. A co Já musím říct, že školní televize se mi líbí. Především obdivuju profesionalitu našich mladých studentů a elán, s jakým se do všeho vrhají. Více se už do dnešního závěrečného vydání opravdu nevešlo. Děkujeme za vaši přízeň a doufáme, že i příští rok zůstanete s námi. Krásné prázdniny. Nashledanou!